po pekelných pláních celá dá. Do prdele, jebat. Takže čauko, já jsem Trixie. Hej, proč je to tak zpožděný? Fuck. Čau, já jsem Alex. Alex. Do piči. Čau, já jsem Trixie a vítám tě u prvního videa na kanále Trixie Hut. Kde dneska začneme? Respektive je to první video na mém kanále a já jsem úplně špatný, strašně v povídání. Do piči. Čísmečko. Fuj, ty vole. Čísmečko, já jsem Trixie Alpha a vítám Trixie Alpha. Piči, vole, já to čísmečko, já jsem Trixie Alpha, naší smečky. Já vítám tě u prvního vlogu našeho YouTube kanálu, celkově a zároveň prvního videa celkově. Ježkově oči. Jakoby mám tu vole celý text, který bych mohl natočit, ale dneska se budem řídit pouze tím, co tak nějak známe.